Čau, vítám vás u dalšího videa ze hry NHL 23, ve kterém se podíváme na naše další video v sérii, ve které už jsme ve finále. Ale vzhledem k tomu, že jsme čekali na finálový zápas relativně dlouho, tak jsem se rozhodl, že to trošku zkrátím, to znamená, nebudou tady všechny zápasy, ale něco málo jsem odehrál a myslím si, že je to zatím zajímavá série, protože jak vy sami za chvilku uvidíte, tak v případě zatím tady těchto zápasů, tak domácí tým nikdy nevyhrál, protože my jsme dvakrát prohráli doma a naopak LA dvakrát prohrálo u nich doma. Takže jo, první zápas 6-2 prohra, druhý zápas 4-3, tam jsme dotahovali, ale nevyšlo to. Třetí zápas 5-3 výhra a potom 2-1 výhra, kde prostě se nic moc nedělo. Každopádně teď se tady podíváme na náš další zápas, tentokrát zase ten domácí a teď by to samozřejmě chtělo ideálně urvat, tak aby jsme se dostali do situace, ve které, řekněme, tak na tom zase budeme o něco lépe. Každopádně ještě takhle na úvod bych chtěl jenom říct to důležité a to je samozřejmě to, že se tak trochu omlouvám, že prostě těch videí teďka není tolik. Možná, kdo mě sledujete, tak víte, že jsem zmínil práci, ne. Já jsem byl povýšen v té práci a tak dále a tak dále. Jsou to takové věci, které vás asi úplně nezajímají a můžou se to zdát jako výmluva, ale prostě chápete. Ten život už se bohužel netočí jenom kolem NHL, kolem YouTube a takhle. Nikdy se vlastně netočil, ale chápete, jak to myslím. Takže jenom abyste věděli, že mě to mrzí, ale zároveň prostě dělám všechno pro to, aby když už je nějaký čas a prostor, tak abych vám vždycky něco natočil. Tohleto video by mělo být o víkendu 10. 11. června, s tím, že ještě předtím by mělo být ještě Diablo, protože to jsem teďka pár dní hrál a je skvělý, takže bych vám ho chtěl určitě taky ukázat. Ale ještě není natočený, protože jsem si řekl, že první, co natočím, je radši NHLku, abych věděl, že to bude moc o tom víkendu víc. Takže i taková je moje, nechci říct oběť, ale i takový je můj přístup, abyste opravdu to NHLko nějakým způsobem měli. Každopádně už se teda pojďme pustit do zápasu. Já jsem to tady aspoň teďka v tuhle chvíli v rychlosti odklikal, aby jsme se mohli pustit přímo do něj. A budeme doufat, že se nám bude dařit a že teda konečně vyhráme i nějaký domácí zápas, protože to se nám zatím nepodařilo. A to je samozřejmě něco, co jako logicky bych řekl, že by jako mělo třeba rozhodnout tu sérii, protože v momentě, kdy vlastně zatím tým ani v jednom z případů nevyhrál svůj domácí zápas, tak by to konečně chtělo. První střela ze strany LA, ale myslím si, že nebyla přesná, takže se nebude počítat. Jinak dneska Florida vyhrála taky svůj první zápas, takže tam se to taky trošku vyrovnává. Je to 2-1 stále pro Vegas, první dva zápasy patřily Vegas, tady tenhle ten nebyl přesvědčivý za mě. Protože prostě vyhrát zase v prodloužení s tím, že prostě zase dáváte gól těsně před koncem. Jakože hodí se to určitě, ale zase Tkačak musel dát góla, aby se vůbec vyrovnalo. Zatím mi přijde, že prostě Vegas ví. Vegas prostě ví, jak hrát proti Floridě. A je to o tom, aby se teďka Florida nějakým způsobem přizpůsobila, takže uvidíme, jestli se to podaří. Tady Pavelsky skočil pod nohy jednomu z hráčů, který chtěl. Ne, Hamilton skočil pod nohy jednomu z hráčů, takže logický faul. Respektive logický trest, musel se to odpískat. Ale nic se nestalo naštěstí, my jsme zpátky na ledě, my na oslabení nechodíme, na přesilovky občas, jo, jak se nám trenér, jak zrovna trenér chce. A tohle to není zakázaný volní, ok, já si myslel, že ještě jo. Tak si nejsem jistý, jestli ještě, ne, nehraje ve čtyřech, ne. Pátý hráč ty bude, ne, nebo nebude? Aha, tak jo, teď teprve najíždí, aha, tak jsme byli na i oslabení kousek. Dobře, tak asi jako proč ne, jako já to samozřejmě beru, jakoukoliv roli v týmu, hlavně když trenér bude spokojený. Další těžká střela, uf, Blackwood. Aha, tady trošku víc prostoru. A je tam. Krásná nahrávka, nevím odkud tam přišla, ale naštěstí jsme to dokázali využít. Od Hughes'e, Hughes mě nahrál a obrana trošku stála. Naznačení na backend. Andersen ušel dolů a v ten moment se tam objevilo trošku více prostoru na té z mé strany levé strany. 30. bod v playoff. První tři hráči jsou v bodování mý spoluhráči Pavelsky a právě Hughes. A tohle je dobrý začátek, protože my jsme v těch prvních dvou zápasech vždycky dostali dva góly. Vždycky jsme prohrávali o dva a potom, i když se to tak nějak jako snažilo vyrovnávat, tak už nám to nikdy nevyšlo, takže doufejme, že přesně o tom to teď nebude a že naopak my teď dáme ten druhý gól a celý se to prostě otočí a už to nějakým způsobem zvládneme. Mám někoho na nahrávku. I, nevyšlo. Škoda, že to nepustil, že bych to tady tak nějak jako šťastně dorazil. Vůbec by mě to nevadilo. Jo, jinak v minulém zápasem jsem se popral.
minulém zápasu jsem se popral, protože mě přišlo, že mě tam jeden hráč strašně blokoval a já jsem byl trošku naštvaný, protože to bylo jako na konci zápasu a říkal jsem si, že prostě jako ty vole, jsem chtěl jít jinam a on mě tam prostě furt tak nějak jako držel, tak jsem prostě zmáčkal ten trojúhelník a doufal jsem, že to nebude takový ten dvouminutový trest, jakože prostě za nesportovní chování. A naštěstí nebylo, protože zhodil rukavice a poprali jsme se a vyhrál jsem tu bitku. Vyhrál jsem tu bitku. Bitku. Bitvu asi taky řekněme, ale v tomhle případě tu bitku. Tyjo. Tohle bylo hodně těsný. Tak pojď Husi, vlastně nějaká pěkná kombinace. No, třeba taková. Jo, tak možná tohle to bylo lepší řešení než přímo nahrávka na toho Pavolského, protože já jsem to šel... Já jsem jako zakončoval, že jo, střílel jsem, ale obeton se to krásně odrazilo a v ten moment už samozřejmě Anderson neměl moc šanci jako zareagovat. Takže... Dobrem. Pro Pavelského čtvrtý gol v playoff. A... Jako dobrý, zatím jsem spokojený. 1+1 v prvních 10 minutách zápasu. Tak teď to hlavně nepokazit. A doufat, že to všechno nějak dobře dopadne. Krásná nahrávka zpátky, škoda, že to neprošlo. Já už jsem ho ani nečekal teda, ale jako hezky mě tam Hughes našel. Tyjo. Jsem zablokoval. Aha. Tam. Já nevím, jestli to měli za to bránu nebo na mě. Dobrý. Se půjdeme střídat. Nevím, jestli jsem už teda měl jít střídat, protože tomu, že mám ještě furt dost energie, ale radši půjdem. Ať to zbytečně nenatahujeme. Hlavně když vedeme 2-0, tady si myslím, že není proč jako to zbytečně jakkoliv natahovat. Prostě dokud se nám daří, tak klidně kratší střídání a ať jsme všichni v tempu. Aha. Jsem mi to nahrál takhle před brankou divně. A zas, sakra. Jsem doufal, že to půjde potom mantinelu dál, jakoby za tu branku a že se tam případně Hughes sjede. Ale nevadí. Tady je hustý jak ten Filip Hronek tam furt ještě, Detroit už nehraje, že jo, a furt tam je v těchto desíce osobních soubojů. Tak co, ještě jedno střídání, asi ještě jedno dáme, co? Ta první třetina by byla hodně krátká, kdybych ještě nešel na led. Ale nemusel bych, jako za mě. Jako, samozřejmě, zůstat v tempu je taky důležitý, takže asi dobře, že nás tam ještě trenér dává, ale dokud vedeme, tak jsem spoko. Jinak za LA hraje Kaut, Martin Kaut. Tomu o tom ví i pro, zajímavý. Tyjo. Petersen další zákrok, já jsem říkal Andersen, že Petersen samozřejmě. Prostě nějaký sen. Nějaký syn někoho na konci jména. Klasicky. To se teďka jsem si spletl jména, ale to vůbec nevadí. Vy jste to už určitě třeba i napsali do komentářů a teď si říkáte jaj, tak teď jsem to nemusel psát. On se nakonec ten lek přece jenom omluvil a všiml si toho, že to říká úplně blbě. Pojď Pavelský. Kempe zastavil. To dostavím já. Já jsem chtěl příklepem, ale já jsem byl ještě daleko. Ho! Tak jo. To jsem tak jako jenom chtěl nahodit, jakože jsem si říkal, třeba se to zase někam odrazí. Ale to byla asi taková překvapivá střela i pro brankaře, že už nečekal, že to jako takhle poletí, protože to bylo tak jako rychle v otočce. Střela přes v podstatě dva hráče někam nahoru. Jako jo, tak štěstí přeje připraveným, berme to tak. Hughes 27 bodů společně s Pavelským. A teď bych už řekl teda, že je konec první třetiny. Tady, o! Chtěl jsem říct, tady už nebudu jako chodit na led, ale
Ještě jo. Ještě na posledních 30 vteřin. Dobře, tak trenér nás teda v tu první třetinu jako našetřil. No, za ní do útočního pásma, že jo, protože prostě hrajeme to poctivě. Ale jejda, mané. Já půjdu ven. Já jsem tam sekl Kopitara přes ruku. Omylem, bylo to omylem, opravdu. Takže druhou třetinu budu začínat na trestné lavici, tak doufejme, že to bude v pohodě a že to dobře skončí. Teď to skončilo dobře. Tak doufejme, že i zbytek mého trestu skončí tímto způsobem. Dobře, tak druhá třetina. Tak pánové, hlavně to teďka ubraňte. Ještě ty dvě minuty, protože ty dvě vteřiny z té první třetiny to jako nic moc neznamená. OK, co to znamená? Dobře, jsem zpátky. Tam vždycky, jak se zastaví to číslo někde jinde, tak si říkám, jako počkej, co se stane, jako, že proč se to zastavuje, proč to se neodsimuluje celou dobu, co nejsem na ledě, ale... Naštěstí se to potom přesně stalo, Husi, pojď. Ty bogiš, někdo to doražte. Fuck, škoda. Už se skoro vypadalo, že to někdo dorazí. Dobře se tam Husi rozjel. Hezká rychlost, moc hezká. Kopitar. Spousta osobních soubojů Kopitar. Já tady tolik nemám, nebo mě by zajímalo, kolik mám upřímně, protože jako nejsem tam vidět. Takže jestli mám třeba 10, 15, něco takového, možná 20, těžko říct. Ale nejsem prostě v top 10, což jako nevadí samozřejmě to. Není nic proti ničemu. Hlavně, že vedeme. A dokonce 3-0. Hezky. Zase jsme nikam nepustili, tak to má být. Jo, on tam byl, škoda. To byla rychlost. Hezky. Hezky. Kdyby hrál takový gól, ten třetí a měl hat-trick tady z toho. Ale jako takhle, neletělo to vůbec špatně, jako do toho růžku to letělo, jenom se to trošku nevlezlo. Jenom se to trošku nevlezlo, ale jinak si myslím, jako, že to jako nebylo úplně, jako, úplně zlá střela. A Ondra Kaše našel Martina Kauta, osobní souboj. Pane trenére, co po mě chcete? Hat-trick? Tak jo, tak já to zkusím, hvězda, boom. Nejlepší obrana je útok, skóruj. Mně se líbí, jak to tam v té závorce, jakože kdyby náhodou se nepochopil, že nejlepší obrana je útok. A řekl jste si, tak jo, nevím, budu útočit, bude mlátit, nebo co je útok. A tam, v závorce, skóruj. Tak jo, tak si pojďme pro ten hat-trick. No, co jsme tady teďka dostali pod tlak, vůbec nikam se nedostali. Dali se, uf. Jsem tam chvilku tak jako ležel, nemohl jsem s tím postavu nic dělat, ale naštěstí dobrý. Tady máš. Já jdu ven. Za loket. Tak to je přesně o tom, ale jakože já to neovlivním tady tohleto. Jakože sorry, ale jako já nemám tlačítko na loket. Tam se prostě kdyby to bylo třeba napadení nebo cokoliv, přesně, naštru se. Tak neřeknu, ale prostě tohle to je přesně o tom, že já jako nemám jako tlačítko, že bych takhle dal loket a jel proti němu, že jo. Bylo by to zajímavý, neříkám, že ne. Jejda, Hamilton taky ještě faul. Ale prostě to tak není. Ještě minuta 12. 5-3 dokonce. Braňte, kluci. Takže se to nikam neposunulo. Ach jo. Aha, tak tady posunul. Uf, tak Blackwood ubránil. 44 vteřin, 5-4. Nevím, jestli budu na ledě, možná půjdu z ledu, ne? Yes, šel jsem z ledu, to jsem rád, já nechci být v oslabení, to je moc složitý. Tak, Kout vystřel na Blackwooda. Ale neuspěl jako všichni ostatní naštěstí zatím v barvách LA. Zatím padají góly jenom do jedné branky a dokonce vlastně jenom v jedné třetině, což je vlastně ta, na kterou teďka střílí oni. New Jersey's got possession at center.
Ty Vogíš, ten on byl už mimo pozici. Kdybych to vystřelil ještě víc doleva, tak by to tam možná šlo, protože on už byl dole. A tím pádem možná jsem se ještě mohl trochu popojet. Kdybych se ještě trošku popojil, tak by to možná bylo trošku lepší. Nevadí. Hele, já jsem spokojený, zatím vedeme furt, že jo, takže asi jako není úplně o čem. A dokud to takhle bude dál, tak jsem samozřejmě spokojený. Anderson dobře no, dobře to tady zvládl, jsem si tam šel do toho kleku a potom už jsem jenom viděl, jak projíždí i kolem dalších hráčů a tak končuje, hezký gol. Tohle, jak jsi mě otočil. A mi to nepokazuje takovou kluci. Dobrý, díky střídání, my jsme byli u branky. Jasná věc. Konec druhé třetiny? Nebo ještě? Ne. Dobře, tak po první třetině, kde jsme vyhráli 3-0, tak druhou třetinu jsme prohráli 1-0, ale to naštěstí zase tolik nevadí, ty o 26-13 nastřeli, jako jsme daleko aktivnější. Jako i my máme, co, 5 střel třeba, možná 6, to je vlastně 2 góly. Jsme aktivnější, jako tím si to zasloužíme, to vítězství, ale hraje se na 3 třetiny, takže opatrně musíme hrát dál. Ty Fogo, jak to, že jsem to držel, jak jsem se otočil a potom najednou šup, to už pryč. Nevím proč. Ten prostor byl. Ty vole. Jak toho Doughty ho úplně zničil? Ten ho úplně zničil, ten cutr. Chudák Drew Doughty. To je vlastně Peterson, to není Peterson, ten brankář. Ach jo, no nevadí, prostě nevadí. Co se dá dělat. Mně nejednou, kdo tam stojí. Já prostě dávám goly všem. Bylo očividný, že tam bude na mě čekat. Hezky. Hlavně daleko od naší branky. Tak to bylo důležitý. Na koho tohle to bylo? Yeah. Dobrý. Jsem si úplně říkal, tyjo, neměl bych jezdit tomu brankaři, on mi to ještě bude chtít rozehrát, ale naštěstí v pohodě, naštěstí to nechtěl. Jesper Brett, 21 bodů. Taky moc pěkný. Já bych potřeboval splnit ještě to skórování, co? I když tak budu mít neutrál. Podle mě, když vyhráme, tak nám to trenér vždycky neomlátí v hlavu. Fagamo's gaining momentum. Sends it into the offensive zone. The Devils have it now. Quick feed to Pavelski. Read that perfectly with the poke check. From center they get into the attacking area.
Jsou tam četice. Klepl jsem si o tu nahrávku, nejsem si jistý, jestli bych ho dostal, kdybych si neklepl. 20. gol v playoff. Let's go. Super. Dneska nahrávka. Šup, někam dolů. Tak, pan trenér mi bude něco chtít říct. Dobrá práce, hochu. Díky, trenére. Díky, trenére. Dobrá práce. Práce celého týmu. Ještě za půl minuty do konce, tyjo, pojďme. To už musíme zvládnout. Už dokonce jenom 3,5 minuty do konce. Ještě lepší. A pozor, Quick je v brance. Pro mě měnili brankaře. Ještě měnili brankaře, tak ještě bychom Quicka mohli pozdravit. Šumara. Ten náš tam úplně leží, musíme zpátky. Ty vole, ne. No nic, už přijat. Tam jsem to schválně, jestli tam klepal tu nahrávku, aby to nezůstalo v tom obraném pásmu. Tam ten osobní souboj, to bylo jako hustý. To bylo jako drsný. Ještě minuta a 20. To bylo už paru, ne? Jsem to zkusil. On mu tam dal hokejku. Ty vole, strašně dneska ničím, kámo. Jakože dneska těch osobních soubojů musí mít docela dost. Další. Jsem zvíře teďka úplně. Dobrý. Máme to ubojováno. Ubojováno. Vítězství. Vítězství. Možná jsme asi první hvězda utkání, ale to nás asi tolik nezajímá. To nás nezajímá, protože je to týmový úspěch. Ale jestli tady teďka budou ty čísla, tak by mě zajímaly ty osobní souboje, jestli tam budou vědět, protože podle mě jsme jich měli dneska fakt hodně a některý byly jako docela jako drsný. Jako ten loket, to za to nemůžu, že jo, ale myslel jsem spíš ty další věci. Osm osobních soubojů, tak počkej, tak to se pro mě dostanu do top desítky, ne, s takovouhle brzo. To je taky tady vidět, ne, v těch statistikách, předpokládám. To by taky mělo být vidět. Tohle? Ne, střely? Spíš na střelby. Tady osobní souboje. Počkej, já chci, ale všechno. Všechny týmy. Já jich, tak znova. Osobní souboje. Tak, 51. 51, tak to nemám, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo. OK, dobře, no. Takže 32, no. Dobře, no. A tak třeba do té top desítky, teoreticky, toho Hronka tam vyšoupnout nebo někoho. To by teoreticky ještě jako možná šlo. Každopádně, co je důležitý, tak to je to, že jsme vyhráli tenhle ten zápas. A tím pádem následující zápas na ledě LA by mohl být teoreticky poslední. Protože vedeme tedy tím pádem 3-2 na zápasy. A tohle to byl konečný výsledek, který se mi hodně líbil. 23 zápasů, 20 gólů, 13 asistencí, 33 bodů ve 23 zápasech. Jsem spokojen, tak doufám, že jste spokojení i vy s tím, jak se to tady vyvíjelo. Tohle je špatná kamera, tahle ta je lepší. Mějte se krásně, díky moc, že jste sledovali tady tohleto video, užívejte víkend. A uvidíme se příště u dalšího videa z této série, případně z jakékoliv jiné.
však to dobře znáte. Doufujeme, že to bude dřív než později a uvidíme se zase příště. Ciao.